Dobrý den, krátce popolední vás opět vítám u přímého přenosu z rybářského veletrhu For Fishing 2020. Vy jste před chvílí v upoutávce měli možnost vidět soutěž, kterou jsme pro vás připravili, soutěž o velmi hodnotný bivak. Prosím, sledujte nás, máte možnost ho vyhrát. Nicméně teď přišla ta krásná chvíle pro mě přivítat zde velmi váženého hosta. Hosta, o kterém si myslím, že rozhodně umí chytat ryby líp než já, ale umí je chytat líp než většina rybářů, které já znám. Je to šampion, je to mistr světa. Já se nebudu opakovat to jméno, už všichni tušíte. Je to Karel Nikl. Karle, já tě tady vítám. Vítám tě, zdravím tě. Jak se ti líbí zatím For Fishing? Jak to jde u vás na stánku? Byly chvíle, kdy jsme včera absolutně nestíhali, což je odpověď, je to perfektní. Já bych se vrátil k tomu, co jsem nakousnul. Já jsem řekl, jsi šampion, mistr světa. Loni jsi se určitě účastnil také celé řady závodů. Měl jsi nějaké úspěchy? Mm-hmm. Zase jsem jel na ty největší ty mistrovství, na ty světové šampionáty, na IBCC, na Balaton a samozřejmě na World Carp Classic, na ten nejprestižnější závod, který už trvá přes 20 let. A tam s Honzou Dadákem, s kterým jezdím spoustu let, se svým týmovým kolegou, jsme dosáhli dalšího skvělého výsledku. Vyhráli jsme sektor, ale pozor, bylo to na místě, kde nám všichni říkali, tam nic nechytnete, ale nám se tam zadařilo, ten sektor jsme vyhráli. A zajímavostí tohoto závodu a pro mě a pro Honzu už je takovou skvělou vizitkou to, že ještě nikomu na světě se nepodařilo pětkrát za sebou jít na pódium. Jo, žádnýmu týmu vždycky vyhrajou, ale potom zase nic. Ale my s Honzou v tu linii si držíme, že jsme prostě první, třetí, nebo sektory, nebo prostě jiný. A to se nám teda podařilo zase prostě takovou metu posunout nějakou hranici. Na to se nedá říct nic jiného, než že kdo umí, ten umí, kdo neumí, a to už dál říkat nebudu. Nicméně ty úspěchy by se asi nedostavovaly. Jednak člověk to rybaření musí znát, musí umět prezentovat nástrahu, ale musí tu nástrahu také mít, musí vědět, co těm kaprům připraví, aby ten kapr potom sánul, aby ho to přilákalo. A ty si nám sem, Karle, přinesl ukázat svůj nový hit. Nové bojlí. Je to tak, máme pro letošní rok novinku a myslím si, že i tuhle tu novinku si právě vezmu i na tyhle ty závody. Mám vždycky svoje favority, ale tahle ta novinka je pro mě natolik dobrá a hlavně pro kapry, že určitě prostě bude to jeden z těch druhů, který si na ty závody vezmu. Já ti tady dám jenom tak jako přičuchnout. Ta novinka je v příchutí losos broskev. Hmm. Dělá to vítr v nose až do mozku, že? Cítíš dělá, to? No. Dělá. Je to hodně, hodně aromatický. Ale to abych si dal jako přísadu normálně k jídlu, protože ta vůně je opravdu senzační. A já za ty roky už mám vypěstovaný nějaký instinkt, že když si takhle čuchám k příchutím, tak prostě když vím, že mi to tady proletí až do nosu stejně jako tobě, ano, že to bude fungovat i na ty kapry. Takže losos broskev Salmon Peach je tou naší letošní novinkou od esence, popek, hotovek, celý tý rodiny, co k tomu patří. Všechno takže to tady můžeme vidět, možná ukážeme. Já si půjčím s dovolením, jasně, abychom ukázali na kameru Salmon Peach. Letošní hit od Karla Nikla. Boilies, který chytá celoročně. Já jsem čichal k té esenci a to je to ucejtěj až tamhle vzadu, celý ano, štáb ano, ucejtěj. Ano, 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 ano. možná jim to potom dáme ochutnat. Máme různé i velikostní varianty, předpokládám. Jasně, je to tak, prostě od těch 15 až po 30. Vystavíme, jak tě to vidět. Pozor, až po 30. To znamená, a máte třeba i extra tvrdou variantu, nebo tvrdší, respektive když je to velká koule? Nebo není potřeba podle tebe? Naopak máme měkčí, rozpustnou, jo, verzi, kterou vypustíme asi za 2 měsíce, protože dnešní trend je hodně o závodění, ano, o chytáním, o krátkém chytání, takže tohle je standardní verze, ano, která se nerozpouští, ano, ale brzo bude i rozpustná verze pro závodníky. A to bude velmi dobré. To se mi na to vždycky líbilo, že si hledal ty varianty, že když vyvineš nějaký druh bojlí, že se nespokojíš s tím momentem, ale hledáš i ty další varianty, protože každé bojlí nefunguje na každou vodu a ty vždycky musíš najít tu správnou variantu pro ten okamžik. A to je unikla tradiční záležitost. Snažíme se, protože já miluju lov kaprařiny,
od malých závodů přes velký závody, přes normální ryby, přes urban fishing, ale i absolutní tu čistou přírodu. Všechno prostě to mám rád a na všechny ty pozice se snažím prostě přemýšlet a nabízet té široké veřejnosti ty produkty. Karle, ty jsi nám sem přinesl ukázat ještě krmítko. Mm-hmm, tak. A řekni nám, v čem je zajímavé, k čemu je dobré, co s ním? Tohle to je unikátní krmítko, které tady má absolutní premiéru. Já jsem sem vzal i s likvidem, takže to nepoložíme. Mm-hmm. A je to krmítko na likvidy. Feedrový krmítko na mm-hmm. likvidy. Vy to takhle odevřete, nalejou se tam likvidy, prodává se k tomu tahle ta PVA páska, ta se přesto přetáhne, zacvakne se to a jak to dopadne na dno, tak ta mm-hmm. PVA páska se rozpustí, ano. Vytečou ty likvidy, samozřejmě ryba to intenzivně cítí, připlave k tomu a chce se nažrat instinktivně, ale nemá co. Jediný pevný sousto, který tam je, je vaše nástráha na háčku. V tom je tohleto unikátní, je to nový systém, je to nový skvělý doplněk pro příznivce feedrařiny. Liquid krmítko. Takhle to vypadá, zabalený. Zabalený, ukážeme na kameru s tím, že to najdete v hale číslo 3. V hale číslo 3, která je pro kaprařinu u stánku Karla Nykla, Nykl.cz. Je to vidět odevšad. Nicméně, a já bych na to navázal, my na ten stánek, Karle, se teď budeme podívat, protože tam nás společně s Lucí Somolovou provede tvůj syn. Přesně tak. Hala číslo 3 a nádherná výstavní plocha Karla Nykla. Se mnou už je tady Karel Nykl mladší. Ahoj, Kájo. Zeptám se, vy jste vyrukovali loni s 68, což byl totální top loňského veletrhu. Mm-hmm. Co jste si připravili na letošek s tátou? Letos máme taky nový bojlíř, jmenuje se Salmon Peach, ale víc se vám řekne táta. Dobře, a já jsem slyšela něco o nových prutech značky Trekker. Pověš nám k tomu něco? Jasně. Máme celkem 3 modely. Je to řada Propel, řada Defy a řada Trinity. Trinity je letošní model, bych u něj hezký blank rychlej a je tam zajímavá cena, což je 2500 na pultě. To je krásný. Řekni mi, který z těchhle prutů je tvůj nejoblíbenější? Můj nejoblíbenější, to se úplně říct nedá, ale kdybych měl mít nějaký tip, tak je to konkrétně řada Propel, tady ta 10-stopá verze. Je to první 10-stopej prut, co má 50-kový očko a je to perfektní v tom, že i když tam dáš velký kaprarský naviják, tak se s tím dá krásně odhodit díky velkým očkám a je to perfektní do člunu a to je můj tip. Krásný. Díky za prezentaci, co tady máme dál. Jasně, pojď, podíváme se dál. Další, co tady máme, je tato superová nafukovací podložka do vody. Která je opravdu šetrná ke kaprům. Můžeš si tam dát i vážící tašku, že si tam tu rybu uchováš, i třeba než si připravíš foťák, už jak to je. Takže opravdu tohle je za mě dobrý tip a je to hlavně šetrný pro ty kapry. To je nádhera. Jo. Já myslím, že na tohle se tady ještě půjdu podívat. Jasně. Tak, rád bych ti dál ukázal další podložku. Ano. Toto je nafukovací podložka, která se dělá ve dvou velikostech, ve standardu a v XL-ku. Koukám, že je krásně skladná. Takhle je krásně kompaktní, dá se takhle prostě, když ji potom vyfoukneš, tak se dá krásně takhle složit. Dobrý tip pro rybáře, který si třeba chtějí dát podložku do člunu. Super tip. Paráda. Tak pojď dál, ukážu ti další novinku letošní. To je tohle lehátko, osminohý, je to RLX. Je velmi komfortní. Jo, co je to za materiál, prostě. Neřekni rychle, prosím. Hele, flíz, hezky, pěkně takový, je to pohodlný, jo. Superový. A pěnu to má, že jo? Přesně tak. Super, jo. Jdeme dál? Tak, dál tady máme od Signetu Stojany. Mm-hmm. A dál bych ti rád ukázal nový brolíčko, nový typ brolíčka. Ano. To je Tempest Broly T100. Je to nový model, nástupce Tempest Broly. Ano. Tohle to má výhodu v tom, že má zadní dvě větrací okna, což původní model neměl. Mm-hmm. A hlavní výhoda ještě tohohle z toho nového modelu je ta, že je vysoký. Jo, je komfortní,
je prostornější a furt to má svůj unikátní Tempest skládací systém, prostě, jasně, který jasně. V tom prostě Tempest nemá konkurenci. Super. Ještě mi řekni poslední otázka na tebe, hlavně na tvého tátu. Loni tady měl fantastický video jasně. A všichni odcházeli se s lzičkama v očích. Jak to bude letos? Připravil jsi teďka něco podobného? Připravil jsi, myslím si, že ještě lepší film, ale to diváci musí posoudit sami. Jmenuje se Tatínku vyprávěj a více vám k tomu řekne táta. Tak super, já ti moc krát děkuji za rozhovor, taky. Karle, díky, budu díky. Se těšit. To je ode mě všechno. Karle, vracím slovo do studia. A jsme zpět ve studiu For Fishing 2020 a naším hostem je stále Karel Nikl. To je světová značka výrobce bojlí, ale Karel Nikl to už dávno není jen bojlí, to už je i další rybářské vybavení. A Karel nám sem přinesl ukázat velmi chytrou rybářskou bižuterii, kterou do České republiky dováží. Je to firma Carpras. A firma Carpras letos udělala jednu novinku. Ona to není novinka, je to na trhu 3-4 roky, nevím úplně přesně, ale dala to do portfolia taky, protože to velmi dobře chytá ryby a jsou to ronné systémy. Mm-hmm. Je to prostě tato montáž na popky a já, jak jezdím na přednášky a komunikuju s lidma, tak vím, že spoustu rybářů dodnes nemají záběry na popky. A je to z toho důvodu, že ji neumějí prezentovat, neumějí nastražit. A ronný systém je právě moment, kdyby se jim to konečně mohlo povíc, protože je to velmi jednoduchý a když to přesně udělají tak, jak to mají, v té jednoduchosti, tak konečně na ty popky začnou chytat víc ryb, než v minulosti. Takže ronný systémy jsou především na popky, dá se samozřejmě i na kritikalsky, nedoporučuju na klasický těžký koule, ale na ty popky je to úžasný. Aha. Firma Carpras udělala fluorkarbony. Je to prostě takováhle montáž. Na tom fluorkarbonu je skvělý, že není krimpovaný, ale není tam ani žádný uzel. Jo, když se podíváš, je to jenom vlastně přehnutý, ale přitom to má velmi pevný spoj, díky tomu, že tam nejsou uzle. Ano. Takže jeden produkt je, že si ten zákazník může koupit fluorkarbon, na konci je obratlík, výměnný obratlík, a jenom si vyměňuje háčky. Jo, ten produkt je zabalený tady. Potom si ten zákazník může koupit jednotlivý ty produkty, systémy a sám si to celý poskládat, udělat tak, jak má. A nebo si může koupit úplně kompletní celý ten systém, fluorkarbon, pletenka, háček, mikroobratlík a má to celý hotový. Záleží prostě na tom zákazníkovi, jestli si to chce poskládat, anebo jestli si to chce koupit hotový. Tak to je full service, pokud to někdo neumí navázat, bude se to teprve učit, tak může přijít ke stánku Nikla, tam jednak se dozví, jak to třeba navázat, ale má příležitost si to tam koupit. Přesně tak. A já můžu potvrdit, že firma Carpras vyrábí výrobky, které jsou mimořádně kvalitní. Ale já mám teď ještě jeden dotaz na tebe, Karle. My jsme spolu loni hovořili o tom, že jsi měl film 68, který jsi měl ke svému životnímu výročí. Nicméně ty ses do těch filmů pustil, novodobý rybářský felíny Karel Nikl, a má tady další film. A ten film se jmenuje? Jmenuje se Tatínko vyprávy. Je to v produkci pořád s jedným člověkem, jmenuje se Kamil Zavoral. Je to neskutečně talentovaný člověk. Na to, že nemá vystudovanou žádnou filmovou školu, tak ten talent je skrytej, ale pomaličku vyplouvá nahoru. Takže díky Kamilovi prostě vznikají tyhle ty projekty. A poslední film Tatínku vyprávěj bude mít zítra tady v Praze premiéru v 15:10. Spíš teda ve 3, aby tam byla maličko rezerva, protože je neslušný, když lidi chodí během toho pouštění, je tam spoustu lidí, kteří se na to těší. Takže přijďte se na ten film podívat, zvu vás. Myslím si, že to je jeden z nejhezčích filmů, který jsme společně s Kamilem natočili. Má určitý poselství pro širokou veřejnost. Já to nechci úplně rozvádět, protože teprve až tam na tom pódiu, až ty lidi to uvidějí, tak potom si k tomu začnu říkat vlastně, proč to vzniklo, co to tam je za poselství a tak dále. A my jsme se včera spolu večer bavili, protože ty krásně mluvíš a bavili jsme se o té rétorice. Já jsem měl
štěstí, že jsem byl na kurzu pana Přeučila, kdy mě učil mluvit, jak správně používat slova, věty a tak dále. A díky tomuhle tomu kontaktu jsme pana Přeučila poprosili, aby nám v tom filmu pomohl, aby nám tam prostě nadaboval určitou část. Takže ten jeho charakteristický hlas, nezaměnitelný, je v tomhle tom projektu a tomu filmu dává ještě prostě další kvalitu a doprovází tím filmem toho diváka, že nejenom, že se dívá na hezký záběry, ale i tam prostě poslouchá to krásné mluvené slovo pana mistra Přeučila.